Příjemný dobrý večer, vážení a milí posluchači, zdravím vás ze svobodného vysílače, už byla 19. hodina, tak jsme tu zpátky s našimi programy a od mikrofonu vás zdraví Vítek. V Česku dlouhodobě dochází k systematickému krácení daní a podle kvalifikovaných odhadů tyto daňové podvody dosahují až několika desítek miliard korun. Co s tím? Mnohé vlády se tento stav snažily řešit, nebo spíše předstírali snahu o řešení, která jim trvala bezmála 30 let. Ovšem neúspěšně. Za to Andrej Babiš zavedl elektronickou evidenci tržeb, která tyto daňové úniky do jisté míry vyřešila, ale za cenu ostré kritiky mnoha stran, od politiků přes podnikatele až po zákazníky, kteří si stěžují na zvýšenou administrativu a zdržování při placení. Pomohlo EET skutečně vyřešit krácení na daních, anebo co stane modou placení takzvaně bez papírku a budeme tam, kde jsme byli předtím? A proč vlastně lidé stále více podvádějí? Nevěří snad státu, že si jejich penězi dokáže hospodařit šetrně a rozumně? A nebo platí nepsané pravidlo, čím jsou vyšší daně, tím více lidé podvádějí? A podíváme se také na státní rozpočet na příští rok a nevynecháme ani bankovní sektor, protože bankám i pojišťovnám se v České republice nebývale daří a jejich tučné zisky povážlivě stoupají. Je to fér? O tom všem se dnes budeme bavit s poslankyní KSČM a zároveň předsedkyní rozpočtového výboru parlamentu České republiky Miloslavou Vostrou. Paní poslankyně, vítejte. Hezký večer vašim posluchačům. Tak, paní poslankyně, vy jako předsedkyně jednoho z klíčových v podstatě výborů, jakým je právě rozpočtový výbor, děláte čest vašemu příjmení, musíte mít ostré nebo skutečně ostré lokty na této pozici? Ono záleží na tom, jak v které situaci je. Někdy je to potřeba zejména při řízení výboru, ale jinak já spíš dávám na slušné chování, na vyjednávání a spíš předpokládám, že jsme tam všichni lidé dospělí, takže není třeba ty ostré lokty zas tak často používat. To znamená, že poslanci v tomto výboru jsou disciplinovaní, řekněme. Já bych řekla, že tak z 90% určitě a rozhodně musím teda říci, že se snažíme být výborem pragmatickým a té politiky se tam snaží i kolegové, jak si zanášet co nejméně, ale zpravidla, pokud jsou tam sdělovací prostředky, tak samozřejmě se té politice také nevyhneme. To znamená, že si vaší autoritu předsedkyně nemusíte příliš často vynucovat. Přesně tak. Já musím pochválit zatím všechny členky a členy rozpočtového výboru, že se snažíme být výborem věcným a dělným. Tak uvidíme, jak budete naplňovat obsah vašeho příjmení co do charakteristiky možná i dnešního rozhovoru. Nicméně pojďme se zaměřit na EET, které je skloňované ve všech pádech, zvláště v těchto týdnech, kdy vláda v hnutí ANO a ČSSD prosadila novelu zákona o elektronické evidenci tržeb s ohledem na další vlnu profesí, které budou muset splňovat EET. Vláda předložila sněmovně novelu o EET v červnu 2018, to znamená přesně před rokem, a první čtení začalo v září a trvalo až do února 2019. Proč je projednávání této novely zákona trvalo vlastně tak dlouho de facto až doteď? No tak tomu vedlo několik faktorů. Tím prvním určitě bylo, že vládní koalice, to znamená hnutí ANO a ČSSD, upřednostnili takzvaný daňový balíček. Určitě si posluchači vzpomenou, že se projednával daňový balíček, který byl oproštěn, musím to tak říci, o té nejkontroverznější témata, jako je například zrušení superhrubé mzdy, a opravdu věcně byl postaven na aplikaci evropských směrnic. Takže tento daňový balíček už vzhledem k termínům vládní koalice upřednostnila, tudíž co se týká EET, tak jak si se stalo z této dvojce Popelkou a čekalo na další projednání. To je jeden aspekt. A druhý aspekt je, že samozřejmě pravicová opozice se snažila využívat všechny své možnosti, které má v rámci jednacího řádu poslanecké sněmovny, a tudíž samozřejmě nespěchala s tím, aby vládní koalice i s naší podporou tuto novelu tohoto zákona prosadila. Takže na rozdíl od rozpočtového výboru, tak ve sněmovně už poslanci příliš jaksi disciplinovaní nejsou. Bohužel tak to je. Většinou v poslanecké sněmovně potom převládá to politikum, převládají ty mediální výstupy a občas u některých kolegů napříč politickým spektrem je to zviditelňování, takže tam ten pragmatismus potom trošičku ustupuje. Když hovoříme o rozsáhlých obstrukcích opozice, co myslíte, že bylo jejich předmětem, že tak dlouho prodlužovali to projednávání, když počet hlasů ANO a ČSSD s podporou KSČM je jasný,
to je velmi jednoduchá aritmetika, zvláště pro vás v rozpočtovém výboru. Takže bylo to pouze to mediální zviditelňování v rámci výstupu? Já bych byla zcela objektivní, tak musím říct, že pokud opozice nesouhlasí s nějakým návrhem, tak samozřejmě využívá všechny možnosti dané jednacím řádem, jak tu novelu zákona, po případě zákon oddálit, po případě změnit, po případě zamítnout. Takže tím, že vlastně ODS, TOP 09, ale i Piráti, KDU-ČSL vlastně odmítali zavedení dalších vln EET, tak z tohoto důvodu samozřejmě zvolili všechny možné jim dostupné prostředky, jak tomuto zabránit, jak toto pozdržet, i když samozřejmě pragmaticky víme, že součet hlasů je dost jasný. Myslíte, že opozice se jaksi konstruktivně nevyjadřovala proti EET? Rozhodně si o demo bloku nebudeme dělat žádné iluze, víme, co jsou zač. Ale není ten jejich nesouhlas jakýmsi zásadním postojem pravice, než jen abychom to sváděli pouze na hysterii a snahu se jaksi zviditelnit v médiích? Tak určitě ano. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, čím kolegové vlastně nejvíce argumentovali. Bylo to zátěží administrativní, bylo to, že se to dotkne nejmenších podnikatelů, dále to bylo to, že to nic nepřinese, takže to byly takové tři argumenty, které měli. A když bych to měla já říct ze svého pohledu, tak já jsem si to přeložila podle svého. Já jsem si to přeložila podle svého tím stylem. Ano, tady většina malých živnostníků, většina malých podnikatelů v podstatě sice je pravda, že sem tam zkrátí daně, ale nedělejte z toho žádný problém. Takže nám stačí, když tento mechanismus, to EET, je na segment, jako jsou restaurace a jako jsou hospody, a dál už nám to radši netahejte. Takže tohle to byl takový, to jsem si přeložila já pro sebe. Já zase naopak vycházím z toho, že většina živnostníků, většina drobných podnikatelů jsou lidé poctiví, kteří nemají v úmyslu, nebo respektive úmyslně, že by chtěli krátit daně. Myslím si, že to zavedení evidence tržeb, a to elektronické, je s otazníkem, protože tam došlo samozřejmě k určitým změnám v rámci projednávání u malých podnikatelů. Takže bych řekla, že jim to až tak v podstatě nevadí. To je jedna záležitost. A druhá záležitost, kvůli které si myslím, že bylo dobré, že jsme podpořili tuto novelu, bylo, že vlastně bychom zůstali někde na půl cesty. A v první řadě, o co jde, je narovnání podnikatelského prostředí. Přijde mi velmi nespravedlivé, že jedna skupina podnikatelů, na ní se EET uplatňuje, když to ostatní segmenty v podstatě tomu přihlížejí. Takže z tohoto pohledu, bez ohledu na to, kolik to přinese, jaký bude výnos, byť je deklarovaný ministerstvem financí, už jenom tento pohled, jakési prevence, jakéhosi sjednocení podnikatelského prostředí, proto si myslím, že bylo potřeba ten zákon podpořit tak, aby prošel a byl schválen. K tomu férovému přístupu s ohledem na jaksi vyváženost toho podnikatelského prostředí, tak aby to platilo skutečně pro všechny, se zápětí dostaneme. Nicméně, abych se vás ještě zeptal, v rámci této novely zákona EET bylo předloženo 822 pozměňovacích návrhů, z nich kolem 770 předložila pouze ODS. Co bylo předmětem těch stovky pozměňováků, které většinu ODS vznášela? Tak co se týká ODS, tak tam v podstatě by se dalo rekrutovat, že to byly vlastně oblasti, které měly být vyňaty z platnosti EET. Bylo to vzáno podle jednotlivé klasifikace oborů, činnosti a vlastně jednotlivě bylo navrženo, aby byly vyňaty z možnosti EET. Takže abych to přiblížila trošičku posluchačům, například podnikatelské subjekty v oblasti zdravotních služeb bylo navrženo, aby byly vyňaty z EET. A tady já chci zdůraznit podnikatelské subjekty. To znamená, že to jsou všechny subjekty, které vznikají za účelem vytváření zisku. Ano, zisk ve zdravotnictví je velmi kontroverzní téma a podle mnohých by vznikat vůbec nemělo. Každopádně, když začneme s určitými hodnoceními směrem do minulosti, vy jako KSČM jste podpořili zavedení EET pro restaurace a ubytovací zařízení, od té doby uplynul už nějaký čas, takže můžeme lehce zabilancovat. Myslíte, že se EET vyplatilo v této oblasti podnikání, když bychom měli odhadnout částku, která se například ušetřila? K jaké cifře bychom došli? No, samozřejmě jsou výpočty z ministerstva financí. Určitě, když si vzpomeneme, když se vlastně projednávala první vlna EET, tak si asi vzpomeneme na bývalého ministra financí, pana Babiše, jak byl ve sněmovně s tou cedulí, že za 18 miliard, které to přinese, se postaví školy, školky a tak dále. Tak
musím říci, že tento předpoklad se nepotvrdil, to za prvé. Za druhé, pokud se bavíme o tom přínosu té první vlny, pokud vím, tak ho ministerstvo financí vyčísluje zhruba na 5-6 miliard. Já si myslím, že ta realita... Včetně těch nákladů, které byly vynaloženy na jeho systém. Ano, včetně těch nákladů. Já si myslím, že ta realita bude někde kolem 3 miliard, ale všechno jsou to odhady. Byť uznávám, že ministerstvo financí má na to odborníky, jak očistit ty příjmy. Nicméně můj odhad je, že se to pohybovalo kolem 3-3,5 miliard. Což na jednu stranu si můžeme říct, že zase z těch 18 je velmi malá částka, ale teď to řeknu jako ženská, která hospodaří doma, 3 miliardy na chodníku nenajdeme, to je jedna věc. A já si myslím, že ne všechny přínosy se právě dají poměřovat pouze penězi. Takže si myslím, že i jakási ta prevence toho úniku daní, což nebudem si všichni nalhávat, většinou v tom segmentu právě restaurací a hospod už, jak si, že tam je větší podíl šedé ekonomiky, jsme věděli, takže tam si myslím, že to bylo zacíleno správně. I když u té první vlny my jsme měli trošičku problém s tím technickým zařízením, které bylo, to znamená, aby nebylo zneužíván data, aby byla kontrola vlastně z ministerstva financí tak, aby se neunikaly ta data, aby účtenky měly to, co mají mít podle zákona o účetnictví, protože na to se často zapomíná. My hovoříme o EET, o tom, zda mají podnikatele evidovat denní tržby nebo ne, ale když si vezmeme zákon o účetnictví, jak se mají dělat účetní záznamy, takže ono to všechno úzce souvisí. Takže jediné, co jsme měli pár připomínek k tomu EET a na ústavní soud, který se tomu vyjadřoval v té první vlně, tak v podstatě EET nezrušil, na ty připomínky, což byly ty EET u platebních karet a tak dále, zareagoval a v podstatě to se teď v té novele také projeví, to reakce i na ten ústavní soud. Ale jako samotnou elektronickou evidenci tržeb ústavní soud nezamítl. Z toho usuzuji, že výroky nynější paní ministrině o tom, že EET se stalo nedílnou součástí, se potvrdilo a je to pravda a už asi těžko se najde někdo, kdo by ho v budoucnu zrušil, byť ODS říká, volte nás, jakmile budeme ve vládě, zrušíme EET. Myslím si, že už to bude natolik segment zakotvený, že to nebude tak jednoduché. Jenom pár měsíců po zavedení první vlny EET v prosinci 2016 podle průzkumu Hospodářské komory poškodilo zavedení online pokladen 38% podnikatelů v cestovním ruchu. Stovky hospod a obchůdků, zejména na venkově, zavírali a další zdražovali. Jak byste vysvětlila lidem na venkově, že jim EET skutečně pomohlo při těchto podobných zjištěních? No, ono je to spíš o tom, že bychom si to měli říkat celé. Samozřejmě, pokud uvedete tato čísla, tak těžko se s tím argumentuje. Na druhou stranu, já jako protiargument mohu vlastně dát jiná čísla. A to čísla, která jsou zjištěny nejen určitými skupinami a společnostmi, které tady nebudu jmenovat, ale budu vycházet z údajů, které má například Správa sociálního zabezpečení o aktivních podnikatelích, to znamená ty, které podávají přiznání a tak dále. A tam zjistíte, že je sice pravda, že vlastně v roce 2017 vlastně zaniklo největší procento malých podnikatelů, což je zhruba asi kolem 13 tisíc, jestli jsem si to číslo nepomotala, ale na druhou stranu vzniklo 33 tisíc nových malých subjektů. Takže ono to EET samozřejmě u některých mohla být, jak se říká, poslední kapka, ale že by jenom kvůli EET, jak si malí živnostníci, malí podnikatelé, malé restaurace, malé hospody, že by jenom kvůli EET zavírali, tak tomu zas tak zcela nevěřím. Myslím si, že je to spíš souběh několika záležitostí, včetně i třeba cen dodávaných komodit, o tom bych tady mohla povídat, ale to asi teď momentálně není předmětem této části našeho vysílání. Možná předmětem části našeho vysílání by mohla být otázka, zda i vy chodíte do restaurací a jakým způsobem na vás dolehlo EET. Berete si lístečky. Tak já musím říci, že do restaurací chodím, ale nejenom to, dokonce jeden člen nebo člen
respektive mé rodiny právě v roce 2017 vlastně začala podnikat, otevřela si malou hospodu na vesnici. Musím říct, že ta hospoda má v současné době otevřeno 5 dní v týdnu, protože samozřejmě to dělají při svém povolání. Uhum. A jednak už platil zákaz kouření, takže tato hospoda vznikala už v této době. Za druhé teda samozřejmě zavedli EET, což museli mít. A nemyslím si, že by to nějakým stylem postihlo, když to řeknu lidově, štamgasti nebo lidé, kteří by na to pivo chodili. Takže z této zkušenosti to já vidím jako dobře, ale je pravda, že řada zákazníků ty lístečky si brát nechce. Možná právě ti štangasté, kteří docházejí pravidelně na to pivo, tak se znají s tím číšníkem a s tím majitelem restaurace, no s majitelkou restaurace natolik, že prostě berou pivo bez papírku. No, já bych to takhle neviděla. Já samozřejmě, protože jsem trošičku deformovaná tím, co dělám, tak když přijdu do té restaurace nebo do nějaké hospody, tak se rozhlížím, jak to kolem běží, leží, jak se chovají zákazníci, jak se chovají. Si dávají pozor, pacha, přijde ostrá pacha. Já nemyslím, že jsem natolik populární, že by mě všude znali. A musím říci, že v řadě těch vesnických hospod, když já říkám řadě, já jsem zase tolik neprošla, ale pár jsem jich prošla a musím říci, že to spíše tak, že oni si spíše vezmou pořád ten papírový účet, na kterým to napíše, že měl, pardon, teď si vymyslím, 5 piv, kafe a pak jde do té kasy EET, to klasicky zadá a ten řekne, já už tenhle ten lístek nechci. Takže to není o tom, že by to nezadávali tu tržbu, ale jde prostě jenom o to, že ten zákazník si spokojí s tím, že má 2 čárky a napočítáno, že to je, nevím, 70 korun a nepotřebuje už k tomu a nechce ten lísteček, kde vlastně, aby měl ten doklad, že to v tom EET je. Taková nenápadná kontrola, malíko. Vedle druhé vlny EET v březnu 2017 pro podnikatele ve velko a malo obchodu jste podpořili také aktuální třetí vlnu zavedení EET, která se týká drobných podnikatelů, řemeslníků, advokátů nebo lékařů. Myslíte, že drobní podnikatelé, drobní živnostníci jsou právě těmi největšími daňovými podvodníky, na které by se především mělo generální finanční ředitelství zaměřit, že by nemělo primárně kontrolovat účetnictví těch velkých korporací, protože ty mají na svědomí právě ty největší daňové úniky, než právě ti drobní podnikatelé, pro které je EET buď velkou zátěží, anebo pro mnohé přímo likvidačních, ač to může být z mnoha důvodů souběžně jdoucích vedle sebe, nemusí to být pouze, jak jsme si řekli, díky EET. A kontroloři se prostě na nich budou hojit, protože je to pro ně jednodušší, než kontrolovat ty velké korporace. No, já bych řekla pravdu, tak tady já s váma naprosto souhlasím. To znamená, že nepředpokládám, že by finanční správa přestala kontrolovat velké podniky, velké podnikatele a vrhla se teď na každého malého živnostníka. Takhle si myslím, že to fungovat nebude a je to správně, že to takhle fungovat nebude, protože ono, přiznejme si, v některých segmentech podnikání u některých živnostníků dost těžko také by to kontrolovala, nevím, teď mě napadá malíř pokoju a podobně, asi těžko půjde za tím zákazníkem říct, ukažte mi lístek EET, to asi takhle nebude. Ale jak už jsem říkala, pro nás je důležité to, aby ty podmínky byly srovnané všude a já už to tady opakuju po druhé, já nevycházím z premise, že tito lidé, kteří se živí vlastní prací, a priori zkracují nějakým stylem daně. Ale tady zase je potřeba ještě říci, že kromě toho narovnání, my jsme samozřejmě věděli, že někteří mohou mít trošičku problémy s tou elektronickou evidencí a proto si myslím, že je dobře, že došlo ke schválení pozměňovacího návrhu, to znamená, že ti podnikatelé, kteří teď je tam několik podmínek, zaměstnávají maximálně 2 lidi a mají finanční obrat, a tady já to zdůraznuju, finanční obrat, to znamená platby v hotově do výše 600 tisíc obrat za rok, tak vedou pouze evidenci tržeb bez toho elektronické, což si myslím, že jim zjednoduší dost podstatně život. Takže snažili jsme se i těm nejmenším opravdu jaksi vyhovět a zbytečně, promiňte mi to slovo, nebuzerovat. Ano, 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 rozumíme. To znamená ještě několik otázek před písničkou, co se týče této třetí vlny, tak třeba u lékařů, tak Cyril Mucha, člen pracovní skupiny pro elektronické zdravotnictví Společnosti všeobecného lékařství, se nechal slyšet s tím, že zavedení EET bude mít hlavně dopad na ty starší lékaře, protože než by v ordinacích zaváděli EET, tak raději odejdou do důchodu, čímž dojde k výpadku lékařských služeb v periferních částech České republiky a není vůbec jasné, kdo je nahradí. Je to, myslíte, reálný scénář, nebo jenom bouře ve sklenici vody strašení lidí? Tak já nechci říkat, že se to vůbec nestane. Samozřejmě mohou být individuální případy, kde tady k tomu dojde. Ale víte, já si zase jako kladu otázku sama pro sebe, když si vezmu lékař, vysokoškolský
vysokoškolsky vzdělaný, většinou ty ordinace, teď e-recepty na spadnutí, pracuje s počítačem a vemu si, promiňte mi, hospodskou, když si vemu třeba, kdybych to byla já, někde na šumavské vesnici a po nich chceme, aby elektronickou evidenci tržeb dělali a tady po vysokoškolsky vzdělaném doktorovi, které mají výpočetní techniku, protože ji budou potřebovat k EET receptům, tak tady dělat úlevy přijde mi to dost neadekvátní. A samozřejmě, jak říkám, i u těch lékařů to může být ta poslední kapka toho, proč třeba odejít do toho důchodu. Takovou možná filozoficko-politologickou otázku, když se zamyslíme nad tím, proč je v České republice tak běžné krátit daně, podvádět na daních. Myslíte, že je to jaksi mentalitou českého národa, Čechů, anebo k tomu mají podnikatelé i ti malí nějaké objektivní příčiny? Například všechny ty různé kauzy, které denně vidíme, politiků, justice, státních zastupitelů nebo zastupitelství, policie, kdy se osvobozují obžalovaní typu Ivory Tiga v rámci dopravního podniku Praha, úniku 500 milionů. Dále například předražený tunel Blanka o 10 miliard, nikdy neprošetřená kauza Opencard, několik stovek milionů, ISIP, něco podobného. Těch kauz bychom to mohli vyjmenovávat skutečně spousty. A lidé to prostě vidí a nechce se jim odvádět peníze státu, u kterého nemají záruku, že nebudou rozkradené nebo zmizí v nějaké opět prohrané mezinárodní arbitráži nebo v nějaké podobné obří kauze, obřím podvodu, které jsem tu jmenoval. Kde si myslíte, že je ta příčina tak častých krácení daní v České republice? Tak to, co jste tady vyjmenoval, tak si myslím, že je jednou z příčin. Samozřejmě každý člověk si řekne, proč tady se po mně vozí kvůli, promiňte, 10 000 na daní, když tady utíkají miliardy a nic se neděje. To je jedna příčina. To znamená, že všechny tyto kauzy jsou v podstatě dost demotivační. Ale zase přiznejme si, že z toho, co jste jmenoval, tak jsou to všechno věci, které mají už nějaký svůj historický vývoj. Je smutné, že zpravidla končí asi jinak, než by si lidé představovali. To znamená, že tam nenásleduje ten asi trest, co by lidé očekávali. Je to jedna z věcí, je to hodně demotivující, uznávám, že ano. Tak to je jedna věc. Druhá věc je, že pro některé samozřejmě i to nastavení, to znamená jak daní, tak odvodu na sociální a zdravotní, může být opravdu pro ty drobné podnikatele, nebo živnostníky, kteří si nevydělají, to oni si na tu svoji obživu, asi by nějakou částku zaplatili určitě, ale někdy to i pro ně může být obtížné, zejména když by potřebovali zaměstnat nějakého zaměstnance. Ty odvody za zaměstnavatele, opravdu ty nároky na cenu práce můžou být pro ně velké, ale i ten třetí segment, že jsme trošku takový, promiňte mi, Švejkové, kde co obejít, tak to také u některých hraje roli. Takže ono se to nedá z mého pohledu paušalizovat, ale já naprosto uznávám a i pro mě je dost demotivující, samozřejmě pokud vidíte ty úniky ve velkých kauzách, které buď nejsou dořešeny, nebo jsou dořešeny dostracena, tak to samozřejmě nepřispívá vlastně k té kázni těch podnikatelů, malých, drobných, těch živnostníků a v tomhle případě spíš jde asi o to, aby pokud dojde k nějakému takovému excesu, co docházeli těmhle těm záležitostem, aby pokud možno, když už se to stane, tak aby to bylo opravdu prokázané a aby také potom následoval trest. Jestli se nepletu, tak třeba ve Spojených státech takové krácení daní je federální zločin, což teda si nedokážu u těchto kauz, které jste jmenoval, jako si tak představit, co by se asi odehrávalo s těmito, promiňte, zopakuju, Rittigy a podobně ve Spojených státech. Ono je problém, že v rámci těch kauz, co se týče různých chyb, excesů a podvodů, zločinů v rámci privatizace, tak to se začalo odehrávat už od 90. let. Vys to usnesení, které se nakonec podařilo prosadit KSČM, a to jsme tady právě minulý nebo předminulý týden řešili s vaším poslancem Leo Luzarem tyto záležitosti. Víte, ono záleží i možná na těch službách toho státu, které potom vrací zpět občanovi. Kdyby měli lidé pocit, že stát se o nás stará, dostáváme kvalitní služby, když jdeme třeba na úřad, všechno odsýpá, když jdeme do nemocnice, dostane se nám náležité péče, když jedeme po dálnici, tak budou dálnice kvalitní, když budeme chtít bydlet, tak stát bude schopný zajistit cenově adekvátní bydlení. Kdyby prostě lidé věděli, že ten stát šlapé, tak by lidé v takovém měřítku nezatajovali daňové příjmy a nevymýšleli by stovky různých fíglů, jak daně krátit. Nemyslíte, že by stát měl začínat nejprve
od sebe a teprve potom mít vůbec tu drzost žádat po lidech, aby řádně platili daně? Tak určitě, protože já si myslím, že stát je ten, který v podstatě by se měl ke svému občanovi chovat jako ke klientovi. To znamená, než, promiňte, opět zopakuji ten expresivní výraz, než nějakou buzeraci, tak by mu měl nejdříve třeba i pomoci. A ono, víte, když člověk pracuje a odvádí si sociální, zdravotní a platí si celý život a pak dojde do seniorského věku a do starobního důchodu a zjistí, že mu to vystačí sotva na to, aby zaplatil nájem. Ono, když vlastně se dostanete do nějaké životní složité situace a ta pomoc od toho státu buď je minimální nebo těžkopádná, pak samozřejmě si říkáte, proč já mám platit daně tomu státu, když je mi nejhůř a ten stát se o mě nepostará. Já si myslím, že jsou státy samozřejmě, kde se platí daleko vyšší daně, ale ten stát v případě, že ten člověk nebo ten občan potřebuje, se o něj dokáže postarat. To je ta sociální síť. Přesně tak. A to si myslím, že u nás není tak zcela a optimálně nastaveno. Tudíž může přesně u těch občanů vznikat dojem, ano, tak já si tady platím si celý život. A když já potřebuji, tak ten stát není schopen mi to jakoby v uvozovkách vrátit. Takže on ten stát by měl určitě začít od sebe, ale víte, tady je nějaký vývoj, je tady vývoj nějaký 30 let. Chytli jsme nějaké moresy v chování, jak státních institucí, tak ale i mluvíme o nemocnicích, takže to jsou i nemocnice, které jsou zřízené kraje a tak dále. Takže udělali jsme si spoustu složitých systémů, stojí spoustu peněz, místo toho, abychom také trošku mysleli na toho člověka a ten stát, aby se opravdu k tomu svému občanovi choval jako ke svému klientovi, kterému zaručí služby a pomoc v rozsahu, jak potřebuje. A to nám tady chybí. K tomu hutnění státu nebo bobtnání úřednického aparátu v rámci státu, byrokratických záležitostí a tak dále, k tomu se dostaneme v druhé části pořadu. A jenom poslední několik otázek, to už jsem říkal před chvilkou, ale to bude opravdu posledních několik otázek v rámci výjimek, protože vy tvrdíte, že EET by měla být v zásadě povinná pro každého, a to jenom s omezenými výjimkami. Jaké konkrétní výjimky máte na mysli? Kdo by měl být z EET výjimutý, jaký okruh podnikatelů? Tak ono v podstatě jsou to podnikatelé, kteří jsou zdravotně handicapováni, protože samozřejmě tam ta technika není ještě na takové úrovni, aby jim umožnilo používat EET v tuto chvíli. Dále jsou to společnosti, které jsou buď příspěvkové, nebo jsou zřízeny státem či kraji, které jsou v sociální oblasti, to znamená neziskové organizace. To není, že by podnikali, ale že v podstatě služby zajišťují neziskovou formu, ať už, jak říkám, je zřizovatel kraj či zřizovatel stát, tak tady si myslím, že je naprosto v pořádku, že tyto neziskovky nebo neziskové organizace, to nejsou jenom neziskovky, že jsou osvobozeni od EET. Tak, poslední otázka, tu novelu zákona EET dostane teď Senát. Myslíte, že vznese mnoho výhrad ve směru k této novele, že ji třeba sněmovně vrátí, protože víme, jaké kluby převažují v Senátu. Tak to je asi více než jasné. Já vzhledem k tomu, jaká je situace v Senátu, tak já si dokonce myslím, že ji zřejmě ani nevrátí se svými připomínkami, ale že rovnou navrhnou zamítnutí. To si myslím, že takhle, že se s tím moc jako nebudou párat a že rovnou dají nám jako to vrátí s návrhem na zamítnutí. A v celku tohle to očekávám. Poslankyně KSČM a předsedkyně rozpočtového výboru parlamentu České republiky Miloslava Vostrá je hostkou nebo hostem našeho vysílání na Svobodném vysílači. Víte, já už jsem z těch feministické propagandy úplně zblbnutý. Je hostem našeho vysílání na Svobodném vysílači. Zdraví vás u mikrofonu Vítek a po písničce pokračujeme dále. A tentokrát se podíváme na schodek státního rozpočtu. Hezký večer. Poslankyně KSČM a předsedkyně rozpočtového výboru parlamentu České republiky Miloslava Vostrá je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a protože máme po písničce, pokračujeme v našem rozhovoru dál. Další téma se zdá být poněkud předčasné. Ovšem každý ví, že správný a řádný hospodář už myslí na svůj rozpočet s dostatečným předstihem. Okruh se tedy dotýká státního rozpočtu na rok 2020. To ministerstvo financí Aleny Schillerové z hnutí ANO plánuje se schodkem stejně jako letos 40 miliard v mínusu. Vy jste se nechala slyšet v České televizi a už nejenom tam, že s tímto nesouhlasíte a chtěla
byste schodek o 10 miliard, tedy na 30 miliard snížit. V čem se liší letošní rok od toho minulého, kdy se plánovalo 40 miliard schodek na rok 2019 a v tomto roce se plánuje také 40 miliard na rok 2020 na příští rok? Nestačil by i při těch všech platových nárocích úředníků, učitelů, doktorů, já nevím, policistů, hasičů a tak dále, navýšení peněz v sociálních službách třeba, což jsem tu řešil s Hanou Aulickou Jírovcovou od vás například, tak to vámi navržené snížení o 10 miliard ze 40 na 30 je příliš jaksi drastické. No, já nevím, jestli se dá říci, že je drastické, ale abych vysvětlila, proč těch minus 30 miliard. Protože každý chce šetřit, to je jasné, ale jak toho docílit, že? Tak, to chci říct. Když se vrátím ještě k tomu rozpočtu na letošní rok, na rok 2019, který byl schválen rozpočet se schodkem minus 40 miliard, tak my jsme několikrát upozorňovali, že ano, že jsme schopni ten schodek akceptovat, protože je řada oblastí, kde v podstatě je potřeba dorovnat finanční prostředky. Takže my jsme to nazvali takovým slovíčkem v úzovkách dorovnávacím a musíme si uvědomit, že to byl vlastně první rozpočet nové vlády, která vlastně vznikla pod vedením pana premiéra Babiše. Prvně ta vláda dělala rozpočet, to znamená, že ho nezdědila, ale dělala svůj rozpočet, kde byly samozřejmě i priority této koaliční vlády a musím teda říci popravdě, že tam byly i některé priority z našeho volebního programu. Takže tam jsme to brali jako vyrovnávací, protože ty deficity, zejména ve mzdové oblasti, zejména u navyšování starobních důchodů, byly velmi značné po předchozích vládách a bylo potřeba vlastně srovnat trošičku tu mzdovou hladinu. Takže proto tam jsme akceptovali, víte, také, že ten růst mezd byl 9% a bylo to docela vysoko. Takže tam jsme my akceptovali, že když ekonomika roste, že je potřeba ty oblasti, které byly dlouhodobě podfinancované, aby teda k jakému si dorovnání došlo. A proč 30 na rok 2020? No to je z jednoduchého důvodu. Ta ekonomika, byť zpomaluje, tak stále roste tempem průměrným, to znamená nějakých 2,5%. To znamená, že na příjmové straně neustále přibývají miliardy z výběru daní. A teď je samozřejmě otázka, kam je zacílíme. My jsme toho názoru, že samozřejmě je naší povinností tlačit vládu k tomu, aby splnila své programové priority, ať už je to valorizace důchodu, ať už je to navýšení rodičovského příspěvku, ono je tam víc věcí, samozřejmě je tam vlastně zvýšení finančních prostředků pro obce za výkon správy. A tak bych mohla pokračovat, je tam teda i to navýšení platu učitelů, protože tam cíl této vlády, kterou my jsme v podstatě pomohli ustanovit, tak ten cíl je, aby v roce 2021 ten průměrný plat učitele dosáhl 45 tisíc. K tomu samozřejmě jsou nasměrované časové kroky tak, aby na základě i vývoje ekonomiky jsme tento slib dodrželi. Takže i to se objevuje v tomto rozpočtu. To další, co jsme vlastně požadovali, tak to je navýšení investic, protože tím, že zpomaluje ekonomika, tak potřebujeme udělat jakýsi polštář, abychom zabránili nějaké ekonomické, prudší ekonomické krizi, ty cyklity se moci, abych tak řekla, nedají ošidit, nicméně lze mít takovéto měkké přistání a to se nejlépe dělá nejen s potřebou, která teď táhne vývoj ekonomiky, ale samozřejmě i investicema. Takže na rok 2020 jsou navýšeny i prostředky do investic zhruba o 13 miliard, ale s tím, že zhruba polovina, to znamená necelých 7 miliard, je vlastně z našich státních peněz. Zbytek je navýšení z fondů Evropské unie. Takže toto všechno, ty priority, jsou v tom rozpočtu vlastně pokryty. To, že takže nevidím důvod, abychom nemohli se vlastně blížit k vyrovnanému rozpočtu při růstu ekonomiky. A jak v našem volebním programu, tak ve volebním programu hnutí ANO vlastně máme, že se postupně máme dostat na vyrovnané rozpočty. Takže já si myslím, že to je v souladu s naším volebním programem, dokonce s volebním programem ANO. A nechceme dělat tupé škrty, aby jsme najednou škrtli minus 40 miliard. To určitě nikdo nechce, protože jsme si vědomi těch politických priorit, které máme, jak už jsem je tady vyjmenovala. Takže jsme přesvědčeni, že těch minus 30 miliard není zas nic tak drastického. A na druhou stranu tím plníme svůj volební program, to znamená v době ekonomického růstu blížit se k vyrovnanému rozpočtu. Předseda KSČM Vojtěch Filip už dříve mluvil o tom, aby schodek státního rozpočtu nepřekročil minus 30 miliard korun také. O jaké kapitoly tedy chcete ten schodek snížit, tak abychom se třeba v polovině příštího roku nedočkali opět přetahované politiků o peníze v sociálních službách například?
No tak určitě na sociální služby rozhodně sahat nebudeme, víte, ale já si myslím, že tady záleží, já to teda jen trošku nastíním, protože my ta hlavní jednání ohledně státního rozpočtu na rok 2020 budeme mít během letních měsíců s ministerstvem financí. Ale ono nejde o to brát ty peníze bezúčelně jenom proto, že potřebujeme někdy seškrtat nebo chceme někdy seškrtat, ale ono je třeba vyhodnotit si jednotlivé kapitoly státního rozpočtu, jak efektivně jsou v těchto kapitolách finanční prostředky využívány. Například, jak jsou zadávány státní zakázky, nejsou předražené? Tady je otazník, ale asi bych si dovedla odpovědět některé zakázky, že ano. Jak jsou ošetřeny, nebo jak se vlastně přichází třeba například k IT službám. Víme, jaké nehorázné různé externí firmy. Jasně. Ale na druhou stranu tady i zmíním jedno téma, které je ožehavé. A já vím, že teď všichni neziskovky zpozorní. Je také otázka efektivního využívání finančních prostředků neziskových organizací. A teď, abych to vysvětlila. Já jsem samozřejmě přesvědčena, že 99% malých neziskových organizací naprosto plní svůj účel. Je potřeba si vážit jejich práce, zejména v oblasti, jako jsou sociální, zdravotní, životní prostředí a tak dále. Ale ať je to, jak je to, vyskytovaly se v minulosti, nechali jsme si ten přehled udělat a je to potřeba to projít a podívat se na to. Existovaly bohužel i takové neziskové organizace, které vznikly, vyčerpaly nějaké peníze z dotačních titulů a druhý rok skončily. Takže je potřeba se i podívat právě na to efektivní využití v tomto segmentu neziskových organizací, aby ty peníze, když už tam byly nasměřovány, opravdu tam, kam bychom je rádi viděli. A ono těch věcí je celá řada, samozřejmě. Nejen ale na té úsporné části, já si myslím, že je potřeba se i podívat na predikce, na kterých ten rozpočet stojí, protože například co se týká výše inflace, která ten rozpočet je postaven na 1,6, což mě přijde silně podhodnocené, protože i vlastně Česká národní banka se pohybuje u cílené inflace v rozmezí kolem 2%. To znamená, když si uvědomíme, jaká je inflace na odvod daní spotřebních a tak dále, taky předpoklad, že tam dojde i k možnosti navýšení příjmu, aniž by v podstatě se tam udělaly nějaké, já nevím co, změny daní, sazby a podobně. I když i s tím samozřejmě legislativa počítá. Mně napadá zrovna jedna taková aktuální záležitost, kterou sněmovna prosadila přes veto Senátu, Národní agentura pro sport, která má převzít od ministerstva školství sportovní agendu, včetně dotací. A už teď se o ní hovoří jako o černé díře na peníze v rozsahu 6 miliard. Dříve tu bylo cirka, nevím, 25 úředníků, kteří zajišťovali tu dotační agendu na sport v ministerstvu školství. Dalo by se třeba tady ušetřit více sportu, méně byrokracie ve sportu. Hlasovali jste pro tohle jako komunisté? Když tady chcete šetřit? No, já musím říct, že jste mi zahnal docela do úzkých, protože vím, že řada mých kolegů vznik této agentury podpořila a to z toho důvodu, že v tom viděli lepší přístup malých klubů a jaksi sportovních na obcích, vlastně lepší přístup k dotacím, k penězům na sport, zejména na sport s malými dětmi, zejména na takovéto všeobecné sportovní aktivity. Takže toto podpořili. Já se musím přiznat, že protože jsem ten počtář, který, jako když vidí nová agentura, nový úřad, teď tam vidím těch zaměstnanců. Takže vzniklo už několik od roku 2013, asi já nevím, 6 nebo 7 nových. Vždycky jenom jakoby bobtnají a ono se začíná u, dejme tomu, 60 zaměstnanců a najednou už tam máte navýšená systémová místa a nejdřív nepotřebujeme vlastní budovu. A najednou už se schání budova. Víte, tak já po těchto zkušenostech musím říci, že já jsem teda vznikla tato agentura nepodpořila. Teď že jste měli jako sportovci volnou ruku v tom rozhodování, ano, hlasování. Ano, tady jsme měli opravdu volné hlasování a je pravda, že já jsem signalizovala svým kolegům, že nemohu právě z těch principů, které tady hovořím, jak si vznik nové agentury podpořit, což jsem teda také udělala. Takže říkám, zahnala jste mě do úzkých, ale musím říct, že většina mých kolegů v poslaneckém klubu podpořila vznik nové agentury. Ano, ale vy máte docela čistý štít a to se mi líbí, že předseda nezavelí a všichni musí hlasovat tak, jak řekl ten předseda, protože toto asi není jeden z těch klíčových zákonů, na kterém se shodnete v rámci dodržování určitých koaličních programových bodů, které jste si stanovili v rámci jaksi podpory této vlády ČSSD a hnutí ANO. Ale když se podíváme tady na rozpočet jako takový, když jste řekla, že jste počtář, tak pojďme si trošku započítat, jaké jsou základní prvky, podle kterých se stanovuje rozpočet na jakýkoliv rok. Každému je jasné, že tu máme položky dát a má dáti, to znamená příjem versus
versus vydání. To je takový ten základ. Ale podle ministerstva financí by výdaje státu měly v příštím roce činit 1,594 bilionů korun a příjmy 1,554 bilionů korun. Plánovaný schodek by tak byl stejný jako letos. Inflace by měla být 1,6%, co jsme tu zmínili, byť prognozy ČNB jsou kolem 2%, a růst ekonomiky 2,6-2,5-2,6. S čím vším se musí počítat, kdybychom si měli udělat takovou krátkou exkurzi do kuchyně, ve které se míchají ty ingredience státního rozpočtu také? S čím vším se musí počítat? S těmito základními údaji, nebo to jsou jenom takové základní proměny, kterými to teprve začíná všechno? No, toto jsou základní proměny, kterými to všechno začíná. Samozřejmě součástí toho rozpočtu jsou různé věci, jako například dluhová služba, kde zase se musíte koukat, jak je kurz koruny, jak se mění, nemění, jaké jsou predikce u vývoje exportu, jak je to v zahraničí s inflací a tak dále, protože samozřejmě těch faktorů je celá řada. My si musíme uvědomit, že jsme ekonomikou malou, otevřenou, závislí na zahraničí, zejména na Německu, takže samozřejmě se ostře sleduje vývoj a predikce sousedního Německa. To je jedna věc, tak tam je to celá řada prostě těch faktorů, které se zmiňují. A pak je tu ještě jedna věc, která občas zazní v médiích, ale nejsem si jistá, že pro běžného občana je to něco, čím by si chtěl zatěžovat hlavu, pardon, že to takto řeknu, ale často se ještě vlastně varuje Pořádku, na... od toho jste vy politici, abyste si rizika, zatěžovali hlavu. Na rizika, která mohou vlastně i při stavování rozpočtu být a která asi těžko můžete ovlivnit. Řešili se to vlastně už v souvislosti s rozpočtem 2019, což je třeba otázka možného Brexitu. Uh-huh. Jako nevíte, kdy bude, kdy nebude, zda bude, v jaké formě bude. Takže samozřejmě to je riziko, které může pak ovlivnit ten státní rozpočet. Pak jsou to samozřejmě různé obchodní války Spojených států s Evropskou unií, pak jsou to s Čínou a tak dále. Mimochodem to teda pro nás je spíš prostředkovaně s tou Čínou, ale co se týká s Evropskou unií, tak tam už bychom to také rozpocítili a nikdo neví vlastně, kde to skončí a jak se to bude vyvíjet. Takže ale i s těmito předpoklady a s těmito riziky musí alespoň v obecné rovině státní rozpočet počítat. Musí vědět, že když nastane Brexit a půjde natvrdo, že to ohlivní 1% HDP, že bude o to nižší, to znamená nižší příjem do státního rozpočtu a tak dále. Takže ono těch ukazatelů je celá řada, ale to, co jsme zmínili tady na začátku, to je to základní, z čeho se usuzuje. Když tu hovoříme o nárůstu důchodu o 900 korun, nárůst rodičovské o 80 tisíc a také zvýšení výdajů například ministerstva obrany, kdybychom na druhé straně mohli ušetřit peníze tak, aby bylo možné realizovat nárůst důchodů a rodičovských příspěvků, co třeba různé, jak jsme to zmínili, dodavatelské služby, právní služby, expertizy a tak dále, třeba na ministerstvu dopravy, a to vlastně nejsou jenom silnice, že jo, ale třeba i železnice a tak dále, anebo průmyslu a obchodu. Máte nějaké odhadové rezervy, kolik peněz by se na těchto dodavatelských službách dalo vůbec ušetřit? No, tady je věc ještě, o které potřeba se objektivně zmínit, a já jsem tady naznačila už té naší minulé 20-minutovce vlastně IT služby na jednotlivá ministerstva. Já musím říci, že bohužel u některých ministerstev mají ty smlouvy na IT služby, nebo zdědili ty smlouvy na IT služby dost složité, takže vlastně jsme trošičku ztratili čas tím, pokud je chtějí vypovědět a vypsat nové státní zakázky levnější a tak dále, tak je trošičku problém a máme tam časový kus, ano. Takže, ale to neznamená, že bychom se tomu neměli věnovat. Tak si dojíždí teprve ty tak, věci. Takže teprve teď se vlastně mění a snaží se vypovědět ty smlouvy a snaží se to vlastně dořešit tak, aby ty služby, které budou nasmlouvány poté, tak samozřejmě byly co nejlevnější, co nejefektivnější a tak dále. Takže to je jedna věc samozřejmě, která se dá ušetřit, ale tady je potřeba vědět, v jakém stavu jsou ty smlouvy a v jakém časovém horizontu by to bylo. Ano. Jinak si myslím, že věc, vy jste tady zmínil ministerstvo obrany, že se bude navyšovat rozpočet. Víte, o to třeba já osobně mám dost velký otazníky, protože samozřejmě vím, že jsou plánovány nákup vrtulníků. Mimochodem, myslím si, že je potřeba celou tuto zakázku prověřit, protože nejsem přesvědčená určitě. O tom, že jak si cena odpovídá dodávanému zboží a mě trošičku přijde zvláštní, ale možná mě venští experti opraví, přijde mi trošičku zvláštní, že prostě je to, promiňte mi to,
vlastně šité na jednu firmu, která je ze Spojených států. Myslím si, že se podívat po jiných dodavatelích, aby stejné typy, stejné vybavení a porovnat si ceny, to si myslím, že by dělal každý. Prostě paní poslankyně, už to bylo dohodnuté, tak jim do toho laskavě neházejte písek, vidíte, do toho soutěž. A já prostě jsem taková, že pořád bych ten písek házela a házela. Víte co, já bych velmi nerada, aby se nám právě opakovaly třeba druhé kasy. Opravdu ne. Myslím si, že je potřeba se na ty zakázky podívat. Víte, mě třeba zarazila zpráva NKU, když už jsem u toho ministerstva obrany, která teda praví, že ministerstvo obrany vlastně nevyčerpává finanční prostředky, které má na výstroj vojáků. Takže já tomu nerozumím. Já předpokládám, že naši zástupci se budou ve výboru ptát, jak je toto možné, protože mně není jasné, že když ministerstvo obrany má finanční prostředky na výstroj vojáků, proč tu výstroj pro ty vojáky teda nekoupí. A ty peníze tam, promiňte, teď to teda řeknu trošičku jaksi zjednodušeně, v podstatě leží ladem, vojáci nemají výstroj, jako by měli mít, a peníze nejsou využity. Takže to jsou takové. Možná jakoby... se čeká na toho správného dodavatele ještě, aby to vyšlo. Dost možná, ale jistě chápete, že pro mě je to velmi nepochopitelné, protože na to konto se mi chce říci, v tom případě ministerstvo obrany peníze má, proč navyšovat o tolik. Ano? Ale to jsem teď trošičku se snažila říct víceméně zjednodušenou formou. Ale takhle, kdybychom vzali ministerstvo po ministerstvu, tak já věřím, že samozřejmě ty úspory na ty provozní náklady tam budou, pokud se budou chtít hledat. Já zatím spíš mi přijde od některých ministrů, spíš mám takový pocit, že se jim do toho příliš nechce a spíše hledají cesty, jak to nejde, než jak to jde. Já samozřejmě chápu, že chtějí co nejvíc peněz pro svůj rezort, ale přece jenom si myslím, že trošičku té efektivity a to pragmatičná by měly mít, protože se takhle může stát, že zbytečně budou zadlužovat náš stát, protože musíme si uvědomit jednu věc. Pokud státní rozpočet skončí se schodkem, tak ten schodek se musí nějak vyrovnat. Zpravidla se vyrovnává tím, že jsou vypsány dluhopisy. Ty dluhopisy musí někdo zaplatit. Zase se zaplatí z peněz daňových poplatníků. Takže tomu stejně neutečeme. A já si myslím, že není nutné za každou cenu dělat větší dluhy. Možná jedno z témat, o kterém se vždycky hovoří a na které se vždycky přijde v oblasti, kdy se začne hovořit o úspoře peněz, tak vždycky dříve či později se přistane u sociálních témat, sociálních dávek, různé doplatky na bydlení nebo příspěvky nezaměstnanosti, které jsou mnohdy vyplácené lidem, kteří pracují na černo. Je tady snaha ministerstva práce třeba zpřísnit dozor nad těmito dávkami, komu a v jaké výši jsou tyto dávky vyplácené, sledovat tu agendu více, ale zase tak, aby na tom nebyli byti ti skutečně potřební, kteří ty peníze potřebují. Protože ono pod různými podobnými úspornými v úvozovkách opatřeními se to provádí velmi necitlivě, nešetrně, ty nové parametry nebo kritéria posuzování, tak aby to potom neunesli zase ti opravdu lidé, kteří to potřebují, tak nějakým způsobem to zrevidovat nebo provést inventuru v této oblasti. Myslíte, že se k tomu chystají? No, to je jedna z věcí, kterou v podstatě my jsme požadovali po této vládě a po ministerstvu práce a sociálních věcí. To znamená jakousi inventuru sociální dávek, když to řeknu velmi zjednodušeně. To neznamená, že bychom chtěli bezhlavě někde něco rušit. To v žádném případě. Ale víme velmi dobře, že samozřejmě tak, jak se vyvíjí ekonomika, a já teď řeknu jeden z příkladů, tak určitě peníze, které jsou na ministerstvu práce a sociálních věcí v kapitole nezaměstnanost při rekordní nízké nezaměstnanosti, nebudou všechny vyčerpány. Teď je otázka, že by se třeba lépe hodili právě na pokrytí sociálních služeb, kde je nedostatek finančních prostředků, ano, ale to by si mělo říct to ministerstvo práce a sociálních věcí, to by si mělo zrevidovat ty dávky, jestli někde to je nedostatečné, tak z jakého důvodu, kde je ten problém a také, jaké jsou kontrolní mechanismy. A já teda ve vší úctě k paní ministryni Maláčové musím říct, že jsem takovou snahu o jakousi tuto revizi, tuto inventuru dávek zatím nezaznamenala, ale musím zase říci, že nechodím na sociální výbory, takže možná, že kolegyně Aulická má lepší informace, ale já jako občan, to znamená jako vy, kteří nesedí na tom výboru, jsem žádnou takovouto snahu zatím bohužel nějak nezaznamenala. Možná tuto 20-minutovku lehce prodloužíme jenom proto, abychom tu příští trošku zkrátili, protože těch témat tady je skutečně dost k řešení a která mě zajímají, protože politici rádi hovoří o snížení neboli optimalizaci pracovníků ve státní správě.
kde na jednoho vedoucího pracovníka připadá v průměru 5 podřízených zaměstnanců. Ale to oba víme, že to je skutečně fikce a nikdy to nenastalo. A pokud ano, tak v řádu desítek, maximálně několika stovek, ale zase v jiném rezortu úřednická místa vzrostla, takže tam, kde se úředníci ubrali, jinde zase vzrostli. Ten enormní nárůst úředníků začal v 90. letech a dodnes prakticky neskončil. Nikdo v rezortu neudělal nějakou průřezovou inventuru, jak jsme o ní hovořili. V rámci sociální oblasti na Ministerstvu práce sociálních věcí Ani Maláčové, tak to neudělal nikdo ani v rámci celoplošného zhodnocení, do jaké míry jsou úřednická místa dobře, efektivně využívaná a spotřebovaná. Máte nějaký recept, jak snižovat úředníky, ale aby to nebylo skutečně jenom plošně? Tak já bych tady měla říci, že my jsme zásadně proti plošnému seškrtávání a já vysvětlím proč. Ne proto, že bychom souhlasili s nějakým enormním nárůstem úředníků, a teď se prosím nebavíme o učitelích, nebavíme se o vojácích, policistech, zdravotnicích a tak dále. Bavíme se opravdu o úřednicích. A to z jednoho prostého důvodu. Ona tak samozřejmě v průběhu let, a ty úředníci nám narůstají v průběhu celých těch 30 let, tak musíme vzít v potaz, že se mění různé agendy. Oni se různě přesouvají, někde se rozšiřují, někde se naopak zužují. A já bych očekávala, že každý příslušný ministr si jaksi udělá takovou svoji inventuru za prvé agendy, kterou musí nutně pokrýt a kterou teda má ve vínku. Ale to není jenom o ministerstvech, to je v podstatě i o organizacích, které ministerstvo zřizuje. To jsou různé agentury, takže je potřeba si opravdu sednout a říct ano, tento rozsah činnosti musíme zajistit a potřebujeme k tomu tato místa, ano, a této systemizace míst. Ale samozřejmě by to měli udělat s tím, že si neudělají takový toho strička, jakože já tady si přimázneme 5 lidí a tady 5 lidí a tady 5 lidí, oni jsou neobsazení, ale my si na to vyinkasujeme peníze na platy a pak těm lidem přidáme. To si myslím, že takhle by to rozhodně fungovat nemělo, ale v minulosti to tak fungovalo. Proto teď v podstatě je tlak z ministerstva financí a já tady musím říci, že s tím naprosto souhlasím, na to v podstatě podívat se na rušení těchto volných míst. To znamená, že oni jsou tabulkově, ale nejsou obsazeni zaměstnanci a nejsou obsazeni několik let. To není o tom, že teď by tam půl roku nikdo nebyl, ale oni nejsou obsazeni třeba 2-3 roky, přesto si nárokují ve mzdových prostředcích na to místo peníze. Takže proto vlastně paní ministryně přišla s tím, že chce snižovat vlastně počet takto neobsazených míst a polovinu vlastně těch peněz těch na ty osobní náklady, polovinu peněz vrátí tomu příslušnému ministerstvu tak, aby mohl motivovat zaměstnance třeba k lepším a vyšším výkonu. A to půlka zůstane ve státním rozpočtu. Takže toto si myslím, že s tímto postupem já teda naprosto souhlasím, protože opravdu samozřejmě s každým tím rezortem dochází k jednání, protože máte rezorty nebo máte kapitoly, kde opravdu máte třeba neobsazená 2-3 místa, ale může se stát, že to je tím, že někdo odejde na mateřskou a podobně. Takže zase pokud to je půl roku, tak a teď je tam viděna, že někdo se přijme nebo že se vrátí z mateřský, tak samozřejmě nesmysl tohle místo rušit. Ale pokud jsou to opravdu ta místa, která jsou dlouhodobě neobsazená, tak si myslím, že je nejvyšší čas a podle mě už je možná i trochu pozdě, že už se to mělo udělat dříve. Ta první snaha vlastně byla souvisela s rozpočtem na rok 2019 omezit tato místa a musím říct, že to byl velký, velký boj z každého toho ministerstva. Nicméně, víte, mě trošku přišlo, že všichni říkali, ano, my ty lidi prostě nutně potřebujeme, máme toho hodně. Ale nejsem si jistá, že kdybychom šli do toho konkrétna, co to je hodně, jaká je to agenda, příliš si vemu, jak dochází k digitalizaci, k používání výpočetní techniky ano, a nám ty úředníci přesto rostou, aby se ta práce zjednodušovala a aby ubývaly, tak si myslím, že to není úplně opravdu všechno v pořádku. A jak říkám, tato cesta, kterou teď zvolilo ministerstvo financí a snaží se v ní pokračovat, to, co už vlastně začalo minule, si myslím, že je cesta správným směrem. Totiž ministerstvo financí nastavilo redukci
počtu pracovníků ve státní správě čísle 10,5,3, což značí pokles o 10% v centrálních úřadech, 5% v organizačních složkách státu a o 3% v příspěvkových organizacích státu. Myslíte, že tento vzorec má šanci na úspěch a prolomení toho neustálého navyšování úřednických míst každý rok? Já bych ráda řekla, že ano, mně tohle to přijde samozřejmě schůdnější, než aby to bylo plošné škrtání. Na druhou stranu, tak jak znám paní ministryni, tak určitě s každým tím úřadem bude jednat a jestli to bude v centru o 10% nebo o 9,5%, tak asi až takovou roli hrát nebude. Já si myslím, že důležitý je ten tlak tam nastavit a myslím si, že zatím to rozvržení tak, jak je nastaveno, by mohlo v celku odpovídat. Shodou okolností dneska jsme hovořili s generální ředitelkou finanční správy a vlastně co se týká generálního ředitelství finanční správy, tak tam by se to mělo týkat, jak nás informovala, zhruba 2,5% jaksi zaměstnanců, takže si myslím, že ta diferenciace je na místě a je, víte co, já si prostě myslím, že vždycky v takových situacích je dobré používat zlatý selský rozum. Kolik přinese do státní kasy zdanění církevních restitucí? Taková zajímavá otázka, na co možná někdo příliš nepomýšlí, což byla iniciativa právě KSČM, pokud hovoříme vůbec o tom, že co si jako církevní restituce vůbec prošlo velmi těsnou většinou, na to si vzpomínáme někdy v tom roce 2013. Teď stojíme před další hrází prolomení Benešových dekretů, vis Rot Walderode, Lichtensteinové, Salomonové a tak dále. K čemuž, a to kvituji velmi s pochvalou, se KSČM jako jediná strana výrazně a kriticky postavila. Ale abychom se vrátili ke zdanění církevních restitucí, kolik peněz by to mohlo ne přinést, ale spíše bych řekl zachránit zpátky do státní pokladny. Tak počítáme, že by to mohlo být tak kolem 400 milionů za rok. Když se podíváte na rozpočet 2020, tak... Já jsem myslel, že to je více tady, 400 milionů za rok. No, tak pořád je to zdanění, že jo, takže... takže nechci mluvit o optimalizaci. Kolik je to, 20% je to zdanění? 19, jo. Ale v každém případě musím říci, že vlastně tak takhle my se, 2 miliardy za rok. Tak, my se tak jakoby držíme v tomhletom opravdu při zemi už také z toho důvodu, že přinést nebo vrátit část těchto peněz do státního rozpočtu považujeme samozřejmě za malou náplast toho, co se stalo. Ano. A to je jedna věc. A druhá věc je, když jsem se tak dívala na ten první nástřel vlastně státního rozpočtu, tak jsem zjistila, že ministerstvo financí je v tomhle ještě obezřetnější, ale to je zřejmě dáno také tím, že vlastně ten zákon, který teda asi se začal platit, ale není od vlastně počátku roku. Ano, takže ono vlastně až ten 2020 se ukáže na konci roku, kolik to opravdu přinese. Takže já si myslím, že těch 400 milionů, když by to přineslo, jak říkám, na chodníku je nenajdeme a dají se použít na daleko prospěšnější akce. Tak v rámci zdanění církevních restitucí se budeme modlit, aby toho bylo skutečně co nejvíce. Ano, říkáme my komunisti. Říkáme my pravověrní ateisté. Ano, přesně tak. Tak když jenom opravdu naskok, malý skok ohledně zdanění církevních restitucí, víme, že ta náhrada je dvousložková. Takzvaně jednak náhrada za majetek, který nemohl být vydaný, a pak příspěvek na činnost církví, třeba evangelická církev. To je taková docela legrace, protože ta dostává náhrady za majetek, který ale nikdy nebyl znárodněný. To je právě to, na co tu budeme možná narážet, že některé církve chtějí peníze za něco, co jim nikdo nikdy nevzal. Není to tak trochu legrace, sice s pachem kadidla, ale není to tak trochu. Říct, že my jsme se u toho příliš nenasmáli. No, to je vlastně jedna z věcí, na kterou jsme upozorňovali. To znamená, pokud když se schvaloval vlastně zákon o takzvaných církevních restitucích, protože tím pádem to žádné restituce nejsou, tak tam samozřejmě najdete seznam různých církví, kterým bylo v podstatě jakoby vypláceno v rámci vlastně těch restitucí, jsou vypláceny finanční prostředky. A my jsme se velmi podivovali, proč církvím, které vznikly například v roce 2001, jak si má být vypláceno něco jako restituce za něco, co teda vůbec je jaksi nebylo za to. No. A proto tenkrát, když hodně zejména poslanci z KDU, ČSL a z ODS křičeli, že to, co je ukradnuto, ať je vráceno, tak nám to samozřejmě přišlo spíš bizarní, protože... Oni mají zkušenosti, peníze... hlavně z ODS, co bylo ukradnuto, s tím kradnutím oni možná mají větší zkušenosti. Tak jako nám to přišlo velmi bizarní, že vlastně to vykřikují v této souvislosti.
společnosti, když i oni věděli, že tam je celá řada církví, kterým buď nic nebylo znárodněno za to, anebo dokonce vznikly až po roce 89. Ano, takže ano. Nevím, jestli někdo něco vzal a musel se jim to vrátit. Nicméně, samozřejmě víme, že to bylo součástí dohody, protože jaksi, aby prošlo církevní restituce relativně v klidu, tak se to vlastně takto rozdělilo. Bylo to samozřejmě jednání mezi zástupci církví a vládou, ten tlak tam byl velký. Já si myslím, že daleko asi transparentnější, než bych s tím teda souhlasila, abychom si rozuměli. Ale pokud teda toto chtěli udělat, tak samozřejmě by bylo daleko transparentnější opravdu teda v rámci restituce, když už to chtěli, aby se to vrátilo církvi katolické a ta, ať se vypořádá s těma ostatníma dle svého úsudku. Ale neříkám, že bych s tím teda souhlasila, to jenom říkám kdyby. Ale to, že to udělali ještě takovýmto způsobem, to znamená, že se zavázal stát těmto nově vzniklým církvím, považuji opravdu za zvrhlost, ať se na mě někdo nezlobí. A docela chápu úsměv pana Kalouska, když jsme toto projednávali na rozpočtovém výboru, který se tak jakoby zasmál a řekl, tak ty smlouvy stejně už nevypovíte. Ano, tečka. Takže to samozřejmě svědčí kalouskovské. Takže to svědčí o tom, proč ty smlouvy jsou mezi státem a těmi církvemi, protože jejich obsah je zřejmě takový, že asi opravdu je to těžko vypověditelné ze strany státu, a proto si myslím, že to zdanění je naprosto legální, legitimní a je to také jedna z mála věcí, kterou v tuto chvíli můžeme udělat. On totiž, Miroslav Kalousek, se podle nejnovějších informací dal na tibetské náboženství. Jako vášnivý obdivovatel Tibetu, tak možná on uvažuje v jiných dimenzích než my smrtelníci. Ale co třeba navýšení daní z hazardu z loterií, to s náboženstvím příliš jaksi nesouvisí, v čem jsme výrazně ale pod průměrem ve srovnání se zeměmi Evropské unie, proč netlačíte třeba jako komunisté na vládu, abychom postupovali tvrději na zdanění hazardu například, což by dosahovalo úspor od 3 do 5 miliard korun? No, tady je potřeba říci, že to je otázka, proč netlačíte. My samozřejmě, pokud když na ten úmysl vlastně zvýšit daň z hazardu. A já teda zase musím se objektivně říci, že každý takovýto záměr, než jde do poslanecké sněmovny, tak v základních obrysech, to neznamená, že ne úplně čísla, ale v základních obrysech v podstatě je s námi konzultováno na ministerstvu financí. Musím říct, že s paní ministryní ta mi vždycky ten svůj záměr řekne a já buď řeknu ano, my s tím nemáme problémy nebo máme. Takže ten záměr obecný jsem věděla, že samozřejmě do sněmovny půjde. Já jsem si tu práci dala, takže jsem si nějaké statistiky, co se týká evropských zemí, samozřejmě sehnala a vím, že některé druhy hazardu jsou několikanásobně více zdaněné v okolních státech. Nicméně nebudu zastírat, že o tomhle tom je stále debata, ty sazby jsou tam nějaké navržené. Já si nemyslím, že jsou to sazby konečné, protože samozřejmě, když se ten zákon o hazardu přijímal, tak jedno z tím hlavním, to hlavní hledisko byla vlastně ta škodlivost toho hazardu. Ano? Kdežto teď už se díváme i na tu druhou složku, což je ziskovost těch jednotlivých druhů. Ano, takže já si myslím, že k nějakému závěru dojdeme. My jsme samozřejmě nechci, že rádi, ale jo, ano, řeknu to klidně otevřeně. Jsme rádi, že pokud se mají získat prostředky, tak ať je to zdaněním hazardu, protože to nepovažujeme k životu důležité. A to je jedna věc, ale on to není jenom o hazardu, ono tam samozřejmě je i zvýšená spotřební daň jednak na tabák a na cigarety a pak je tam spotřební daň na lih zdražená a teda zvýšená a musím teda říci, že chápu, když ministerstvo, kromě teda toho fiskálu nebo toho, kolik se navýší vlastně výběr daním, takže vlastně zmiňuje i ta zdravotní hlediska té návykovosti a potom teda zejména těch finančních prostředků, které souvisí s případnou léčbou a náklady, které společnost s nimi má s tou závislostí. Takže si myslím, že zatím sazby jsou navrženy, ale jestli budou takové nebo budou vyšší a v jakých segmentech, tak to zatím bych nerada předjímala. Jediné, co teda mám domluveno, to mohu říci, kromě toho, že teda by to první čtení tohoto návrhu mělo proběhnout teď na červencové schůzi poslanecké sněmovny, tak jsem domluvená s předsedou podvýboru pro daně loterie cla, že svolá v této problematice podvýbor, abychom si tam ty některé varianty probrali. A pak ještě mám v úmyslu udělat
Doufám, že se mi to podaří v průběhu září, seminář na toto téma, kde chci pozvat jednotlivé odborníky, včetně zástupce ale ministerstva financí, abychom se na toto téma podívali i právě z jiných hledisek, i z hlediska vlastně Evropy a zdanění hazardu v Evropě. Ještě poslední otázka na skok k tomu rozpočtu. Víte, mně připadá, že vždycky, když se hovoří o rozpočtu, tak mám obavy, zda i sami politici vás tím teď nemyslím, že jste těžká váha v rámci rozpočtu, ale všeobecně politici při debatách o rozpočtu a schodcích vždycky nahodí nějakou tu miliardu. Někdo jiný ideálně z opozice začne ječet, vy nešetříte, my chceme o 10-20 miliard méně, aby bylo na horší časy ušetřeno. A zase naopak, když koalice navrhne relativně nízký schodek, tak opozice začne znovu ječet. Vy neinvestujete, nepodporujete vědu, inovace, podnikání, tak je to zase málo. Takže když je vyšší schodek, je to špatně, vláda nešetří, a když je zase nižší schodek, je to taky špatně, vláda neinvestuje. Takže tu není ani tak o zodpovědnosti, ale tak o politikaření. Nebo když byste měla namíchat ten koktejl státního rozpočtu, v jakém poměru tu jsou zastoupené ingredience odpovědnost a politikaření? Jak se vám to jeví? No, to, co jste tady popsal teď, tak já bych řekla, že to jsou klasické věci v politice, při projednávání státního rozpočtu, a ta opozice, prostě ano, jednou se to zdá málo, jednou se to zdá hodně, na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že ne vždy ta opozice, jak si hledá ta pragmatická řešení, zpravidla navrhuje ta řešení nejjednodušší. A to z jednoho prostého důvodu, protože ví, že většinou vládní koalice zabrání tomu, aby ty jejich nápady prošly. Takže oni pak moc pragmaticky v tom nepostupují a prostě střílejí ta čísla jenom tak, aby prostě si v tom udělali populistické body. A jinak, co se týká toho státního rozpočtu, zde by měl být více o té politice, více o té, dejme tomu, o té odpovědnosti, o tom pragmatismu, tak já si myslím, že je potřeba si uvědomit, že státní rozpočet je vlastně nejdůležitější politicko-hospodářská norma. To znamená, že on není čistě ekonomický, protože se tam projevují samozřejmě i ta politická zadání, ty priority té vlády. Proto to není vždycky jenom o ekonomice, ale i o tom, co ta vláda vlastně má v politickém programu a chce prosadit. A vypovídá to o stabilitě té země pro podnikatele. Určitě to je jedna věc. A tak si myslím, že z mého pohledu by ideální bylo, kdyby samozřejmě ta odpovědnost, co vlastně měla ten větší díl, a nejlépe by bylo, kdyby se shodovala i s tou politikou, ale tak to bohužel není. Ale ta odpovědnost, to není jenom odpovědnost k tomu jednomu roku toho rozpočtu. Musíme si uvědomit, že ty zásahy, které tam děláme, zejména do takzvaných mandatorních výdajů, se nám budou projevovat i v těch letech následujících. A já osobně bych byla velmi ráda, kdybychom také se na ty státní rozpočty koukali těma očima udržitelnosti. To znamená, ono nejde o to, tento nebo příští rok navýšit platy, zvednout důchody a tak dále. Ale jde o to, aby toto navýšení bylo i v následujících letech, v 21, aby se pak nestalo to, co se stalo v období krize za pana ministra Kalouska, který pak přišel velmi nekompromisně a bez žádných selekcí plošně škrtnul všem 10%, ať to byl učitel, policista, bral kolik chce. A pokud tady tomu chceme zabránit, tak samozřejmě musíme jakékoliv požadavky, zejména do těchto mandatorních výdajů, vážit, bych řekla, na vahách milimetrových, protože si musíme uvědomit, že v té následující roky to nechceme škrtat. My přece nechceme říct, tak příští rok si užijte a pak vám to sebereme. Tohle si nemyslím, že je odpovědný přístup, když jsme u té odpovědnosti. Takže tady já jsem spíš zastánce toho, možná ne tak rychlým tempem ty nárůsty, ale tak, abychom věděli, že pokud se opravdu nestane nic mimořádného, což se může stát ve světové ekonomice, tak aby tyto příjmy ty lidé měli v podstatě zaručeny i do budoucna. A to si myslím, že je hodně důležité, protože víte, a tím možná tady skončíme, nevím, ale víte, je to jako tak, si představte, když opravdu navýšíte plat člověku mladému v produktivním věku, ten člověk si dosáhne na hypotéku, vezme si hypotéku a vy mu za dva roky řeknete, je nám líto, už nemáme peníze, takže ti tadyhle šmahem ruky škrtneme tu výplatu, ale on musí tu hypotéku splácet.
A já bych velmi nerada, abychom prostě má nějaká očekávání, abych hrozně nerada, aby jsme takto postupovali. Já si prostě opravdu myslím, že ta odpovědnost, ta kontinuita, ta myšlenka na to, že to musí být udržitelné i pro ty roky následující, ta by asi nás měla provázet bez ohledu, jestli jsme pravicoví nebo levicoví, protože pokud nám jde o ty občany, aby měli aspoň nějakou jistotu vývoje, tak si nějakou stabilitu, tak si myslím, že toto je hodně důležitý pohled. To jsou takoví ti řidiči, šoféři, kteří po přejetí křižovatky tak hodně rychle zrychlují, akcelerují a potom zase hodně zpomalují, jezdí takzvaně skokově, musí prudce brzdit, než když jedou plynulé tím autem, tak v podstatě stíhají ten řetěz semaforu jeden za druhým a v podstatě takto bychom mohli postupovat i v rámci toho rozpočtu. Nikoli skokově, ale jaksi plynule. Trošku to je velmi více, hezké přirovnání. Poslankyně KSČM a předsedkyně rozpočtového výboru parlamentu České republiky Miloslava Vostrá je naším hostem u nás na Svobodném vysílači. My si dáme písničku a potom se v 5minutovce opravdu velmi krátce, protože jsme teď přetáhli na zhruba 30 minut tu naší 20minutovku tradiční, podíváme na banky a tím budeme už definitivně končit vzhledem k času, paní poslankyně. Hezký večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Poslankyně KSČM a předsedkyně rozpočtového výboru parlamentu České republiky Miloslava Vostrá je hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. My vás vítáme v naší třetí části, v třetím vstupu našeho pořadu. Tak a v minulém vstupu jsme se bavili o státním rozpočtu a další téma s tímto tak trochu možná souvisí, protože bankám a spořitelnám, a máme jich v České republice skutečně požehnaně 51, se u nás nebývale dobře daří. To jsme moc rádi a moc jim to přejeme, protože tyto banky a spořitelny jsou v naprosté většině v majetku zahraničních vlastníků a čisté zisky jim stouply meziročně o 128 milionů korun na 18,34 miliard. Zisk z finanční a provozní činnosti bank stoupl meziročně o 2,65 miliard na 47,8 miliard a úrokové výnosy se zvýšily o 13,1 miliardy na 53,6 miliard korun. Tak to jsme všichni moc rádi, máme velkou radost, jak nám banky kvetou, kynou, tloustnou a naše srdce i peněženky plesají. Jenomže z toho my vůbec nic nemáme. Úroky u půjček a hypoték se zvyšují, ale uspoření se snižují. Nenasytní bankéři nás odírají, kde se dá. Já si pamatuju, že jenom před několika lety byly úroky u spořících fondů poštovní spořitelny například 0,9%, skoro téměř 1%, sice nic moc, ale ze 100 tisíc máte přece jenom nějakých 9 tisíc za rok. Zatímco dnes už je to 0,1%, 0,1%, 0,1%, pardon. Komu tento stav, paní poslankyně, vyhovuje? Lidem, občanům v České republice anebo bankám? No tak samozřejmě už z těch čísel je patrné, že bankám v tomto sektoru samozřejmě je velká přidaná hodnota v tom, že prostě za, promiňte mi, já to řeknu, málo úsilí bank mají velké zisky a berou to samozřejmě na svých klientech, na svých službách. A já myslím, že řada z nás slyšela, když banky v těch reklamách říkají, a tady ta služba je bez poplatku, ale samozřejmě, když se podíváme, tak vidíte, že v nějakém jiném zase odvětví si to zase vezmou. Takže určitě bankám. Bavíme-li se o tom, kolik vlastně banky odvádějí daní, tak já musím říci, že není to opravdu mnoho. Myslím, že ty 2 miliardy, které odvádějí, by mohly být větší. To, co třeba mě v tuto chvíli ale přijde trošku daleko víc zarážející, je, že co se týká vlastně daňové morálky například pojišťoven, o tom jsme se také bavili, a teď tam právě dochází vlastně návrh z ministerstva financí zdanit vlastně část vytváření rezervních fondů. A já hned vysvětlím, proč, protože asi běžnému občanovi to nic moc neřekne, ale každá samozřejmě ta pojišťovna vytváří rezervní fondy, musí ze zákona, ale není nikde omezeno, kde tyto fondy končí, takže si velmi často optimalizují základ daně. Takže si myslím, že je potřeba alespoň říct a dát nějaký parametr a tady odsud už se to bude danit. Jedině já se přiznám, že kde teda ještě vedeme diskuzi, tak to je u životních pojištění, protože přeci jenom tam se těžko předvídá nějaká katastrofa. Ale toto například, toto zavedení, vlastně toto zdanění si myslím, že je naprosto v pořádku a to určitě budeme podporovat. A co se týká vůbec bank a sektorové daně bankovní, tak určitě vaši posluchači zaznamenali snahu sociální demokracie, která tam dala návrh na zdanění, na vyšší zdanění.
Nicméně určitě toto podpoříme, máme to i v volebním programu a budeme o tom jednat, teda pokud se nám to podaří protlačit prvním čtením poslanecké sněmovny. A já bych jenom tady chtěla říci, že samozřejmě možnost té sektorové daně je buď placení vlastně nebo zdanění těch aktiv, daň z příjmu, a nebo daň z jednotlivých operací a transakcí. Já se přiznám, že my spíše za KSČM upřednostňujeme to zdanění těch jednotlivých transakcí, protože to jsou daně, které zůstávají tady u nás, ty se nevyvedou do zahraničí. Ale jak říkám, toto je všechno možné projednat, pokud se nám podaří prosadit tento návrh zákona se sociální demokracií poslanecké sněmovně, tak samozřejmě je možno o tom diskutovat pak v rámci druhého čtení. Naši podporu toto určitě má. I když já jsem samozřejmě zaznamenala zejména pana premiéra, který říká, jak se to projeví do poplatku klientů, ale kdybychom brali vlastně tato slova, tak se vám to projeví vlastně ve všech fázích vašeho života, se vám vždycky, když něco zvednete, projeví na nějakých poplacích. Takže řeknu, ano, my přidáváme na platy státních zaměstnanců, ale tím trošičku, jak si nastartováváme zvýšení té inflace, takže nakonec zase cenové hladině, takže nakonec těm lidem přece jenom ty peníze zase vytáhneme z kapsy tou inflací. Takže ono všechno má nějaký svůj dopad a to bychom v podstatě nemohli dělat nic, aby to ten dopad nemělo. Ale otázka samozřejmě konkurence by mělo být, jak moc si to jednotlivé banky mezi sebou dovolí to do těch klientů nebo do těch poplatků pro klienty ty projevy. To je jedna věc. A hodně se hovoří o vlastně nápadu pana premiéra, myslím, že on to měl i na tiskové konferenci, zřízení investičního fondu, kde ta představa je, jak ty banky budou velmi rádi a velmi dobrovolně naplňovat Národní investiční fond národního rozvoje, oni tam budou přispívat a ten stát z toho bude financovat různé investiční akce, které je potřeba a které v podstatě, když to řeknu velmi zjednodušeně, pan premiér při svých cestách kraji nazbíral a vytvoří vlastně z toho nějaký národní plán investic. Tak kdyby to mělo fungovat, bylo by to perfektní, ale víte, ona ta dobrovolnost u těch bank, a teď už slyšíte, že to nebudou jenom banky a že by tam mohl přispívat i někdo jiný, otázka je kdo. Ano, nejsou vlastně, zatím nevíme parametry, nevíme pravidla, takže já si myslím, než čekat na takovéhleho, promiňte, holuba na střeše, tak pro mě je lepší ta sektorová daň a mít toho Brabce v hrsti. Sektorový Brabec v hrsti. Ano, tak nějak. Vy jste totiž pokryla tohle téma, já myslím, že dostatečně, takže není třeba ho dále rozvádět, ty mé otázky, které jsem tu měl připravené, tak netřeba pokládat, ale vy jste se částečně dotkla i sociální demokracie, protože to je takové poslední drobné závěrečné téma, které se týká ČSSD. Budeme mu věnovat taková 4% našeho rozhovoru, úměrně jejich výsledky do europarlamentu. ČSSD totiž z hroší kůží začaly prý přejímat strategii KSČM, kterou jste zvolili pro evropské volby a chce spojit subjekty od středu doleva pod zastřešení právě ČSSD do krajských voleb 2020. Co na to říkáte? Já jsem ráda, že jsme takový inspirativní pro vlastně další stranu, která se řadí k těm levicovým. A trošičku mě mrzí, že teda nedochází třeba k bližší spolupráci i s naší stranou, a to zejména třeba v senátních volbách. Protože tam si myslím, že kdybychom našli společně vhodného kandidáta levice, když si navíc vezmu současné obsazení senátu, tak si myslím, že pro obě strany, jak nás, tak i sociální demokraty, by toto mohlo být naprosto shodné. Ale oni se společného... nechtějí spojovat, oni chtějí zlikvidovat značku KSČM podle toho, jak se vyjádřili. Tak, jsem se právě chtěla dostat. Že problém je, že oni sice jak si deklarují, že chtějí sjednocovat levicové strany, levicové subjekty, ovšem vyjma nás, co by autentické levice. Takže z toho samozřejmě je jasné to, co jste říkal, že jde o to spíš oslabit nás. A já chápu, že ta panika při výsledku do Evropského parlamentu 3,9%, žádný evropský poslanec, chápu, že je trošičku vyděsila a že hledají nějaké formy, jak před krajskými volbami zabudovat. No já snad na jednu adresu bych jenom říkala jednu věc. Oni ty krajské volby jsou zase poněkud jiné než volby do Evropského parlamentu. I ten segment voličů je samozřejmě jiný. A zpravidla voliči v daném kraji hodnotí práci současných zastupitelů, které jsou. A jestli se nepletu, tak sociální demokracie má řadu zastupitelů v kraji.
i v našem středočeském stereo já jsem. A trošičku mně přijde zvláštní ten jejich strach, protože pokud teda pracovali, pokud svoji práci dostatečně zveřejňovali, tak si myslím, že podporu svých voličů by měli mít zaručenou. To, co teďko vyvádí, mně spíš přijde trošičku taková jako panická hrůza z těchto krajských voleb. A já si myslím, že pokud mají v hlavě to, že by nějakým stylem vytlačili z politického spektra KSČM, tak bych jim chtěla vzkázat, že to je marná lásky snaha. O to už se řadu let snažili i jiní a nepodařili se to, protože já si myslím, že myšlenky na sociálně spravedlivou společnost mezi občany budou stále převládat. Myslíte, že šlo o chvilkový rozmar, jakýsi pokusný balonek ze strany ČSSD s cílem vykrást váš program, nebo máte signály, že to skutečně myslí vážně tuto strategii eurovoleb přetavit jaksi do voleb krajských příští rok, protože jak chcete ČSSD zabránit v tom, aby nezačali opisovat podobně, jako si vyzobává některé programové body KSČM hnutí ANO Andreje Babiše, protože tento gerilový způsob agresivního vedení politiky, bychom to nazvali, se zdá být poměrně úspěšným pro Andreje Babiše a jeho PR marketingový tým expertů, tak aby to též nezačala provádět ČSSD, lze tomu nějak účinně zabránit, aby si lidé spojili ty důležité, opravdu důležité body z KSČM a nedokázalo k prolínání s jinými stranami, kdy vy něco navrhnete a jiní to za vás udělají. Tak já musím říct, že tomhle se asi těžko dá nějakým způsobem zabránit. Jak říkám, to spíš hovoří o tom, že náš volební program je sestaven zřejmě opravdu dobře, když je tak hodně inspirativní. Co se týká pana premiéra Babiše, ano, tam samozřejmě máme spíše problém mediální. On tím, že takový hnutí ANO je takový gigant, tak v podstatě těžko se slyší na to, že řekneme ANO nebejt komunistů, nebylo by toto a tamto, což je pravda, mimochodem třeba je to navýšení důchodu. Ano, tím, že tlačíme na hnutí ANO. Ale samozřejmě má on daleko větší prostor, teda i vzhledem ke svým kauzám v médiích. Takže tady asi těžko s tím budeme soupeřit a já jsem ráda, že v těch kauzách s nimi soupeříme, teda to musím říci. A co se týká sociální demokracie a tady té myšlenky, já si myslím, že to je spíš pokusný balónek, ale abych to řekla, v rámci sociální demokracie. Že prostě jeden funkcionář sociální demokracie toto použil a teď očekává, co členové sociální demokracie na to. Zda na to uslyší, či zda na to neuslyší. Takže to není politický pokusní balonek navenek, ale spíš dovnitř sociální demokracie. Tak, na mě to dělá takový dojem, protože samozřejmě jsem to zaznamenala, ale promiňte mi, ty to řeknu mě zjednodušeně, od té doby je jakoby ticho po pěšině, vedení se k tomu nevyjadřuje, přece jenom krajské volby se blíží, takže si spíš myslím, že to je opravdu ten balónek spíš dovnitř sociální demokracie, takový to jako, a co vy na to, členové sociální demokracie a sympatizanti? Já myslím, že Lidový dům alias Lihový dům tak mají jiné starosti teď z dědice Zdeňka Altnera, než se starat o nějaké prasknuté balonky pouťové, dryáčnické, řekněme vyvolávání nějakých plitkých hesel, která zkusili tedy a která se nevydařila. Takže vy myslíte, že ČSSD nemá ten potenciál prosadit některé programové prvky bodu KSČM a marketingově to prodat jako své návrhy? Nezačínáte možná tak trochu litovat, to je úplně poslední otázka, vaší podpory ANO a ČSSD, kdy hnutí ANO už aktivně opisuje vaše body, zejména u sociální politiky, i sociální oblasti a ČSSD se k tomu chystá, to člověka přece jenom dost jaksi nepříliš pozitivně naladí. Tak je pravda, že samozřejmě je to vždycky otázka zamyšlení pro nás, ale víte, my přece stojíme ještě před jiným rozhodnutím. My stojíme před tím, zda se, promiňte ten výraz, naštveme, že od nás opisují a hrdě a zásadově, teď to přeženu, bouchneme dveřma a řekneme, tak vládo, ne, ty prodáváš naše věci a tak dále. Ale co se stane? Umožníme tím v podstatě, aby se do hry dostaly pravicové strany. To, o co jsme se snažili, aby ve vládě nebyly, to je ODS, TOP 09, jasně, tak v podstatě bychom jim tím uvolnili místo. Takže u nás to rozhodování není tak zcela jednoduché, protože kromě našeho programu, který samozřejmě chceme aspoň v tom základu prosadit a jsme rádi, že můžeme ho prosadit, tak samozřejmě musíme to brát i z druhé strany, to znamená říkat si vždycky dobře, a co bude poté následovat? Chceme, aby se nám vrátili pravicové strany do vlády? Já odpovídám, nechceme. Takže i z tohoto hlediska musíme vlastně trošičku na tu politiku koukat, že vždycky ta nejjednodušší řešení nebývají vždy nejlepší a nevedou vždy k cíli.
Poslankyně KSČM a předsedkyně rozpočtového výboru parlamentu České republiky Miloslava Vostrá byla naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Paní poslankyně, my vám moc děkujeme, že jste s námi setrvala takovou dobu a vysvětlila jste nám nějaké zásadní skutečnosti kolem otázek a okruhů, na které jsem se postupně doptával, řekli bychom. A doufejme, že v červenci, až budete mít další jednání poslanecké sněmovny, tak budete mít klimatizaci v těchto horkách nastavenou na optimální úroveň, tak abyste tam v tom počasí nepospávali, aby vám nebylo příliš horko, ale zase příliš velká zima. Já mám takový dojem, že jste se tam také tuším dohadovali, jak má být, na jakou teplotu má být klimatizace nastavená. Ne? Já se přiznám, že na tu otázku nedokážu odpovědět, protože jsou některé záležitosti, které opravdu jdou mimo mě a které já nepovažuju za vůbec důležité pro svoji práci. Jedna věc je, jestli klimatizace jde nebo nejde. A druhá věc je taky velmi často, kolik stojí kde jaké jídlo a podobně. Já se přiznám, že já tohoto moc nesleduji tyto debaty, protože si myslím, že to pouze odvádí pozornost od toho, co by poslanecká sněmovna, potažmo poslanci měli dělat. Tak samozřejmě, ale ten komfort to potom taky se odráží v počtu poslanců, kteří tam skutečně sedí. Pokud je jim skutečně horko, tak jsou v kanceláři. Já mám vážné obavy, že to až taková úplně přímá úměra není, protože si myslím, že co se týká kanceláří, tak ani ty, jestli se nepletu, nejsou nějak klimatizované, ty klasicky poslanecké, takže ne, akorát kde se teda jedná, takže si myslím, že asi úplně tím to nebude, ale chápu, že někteří kolegové, zaprvé se tam špatně sedí, to je teda pravda, tam ten komfort a to sezení není, ale za druhé je pravda, že pokud něco slyšíte po 10., po 15., po 20. a už víte, co který poslanec bude říkat, tak ono se to potom jako dost těžko poslouchá i po 30. Takže i takové věci se tam prostě dějí. Tak možná ty peníze, které se ušetří na rezortech, tak byste mohli investovat třeba i do klimatizací v kancelářích. Nevím, jestli by to bylo tak úsporné opatření. Tak každopádně vám děkujeme a mějte se krásně. Já děkuji za pozvání a přeji krásný večer vašim posluchačům. Tento i ostatní pořady si můžete stáhnout, milí posluchači, nejenom na našem rozhlasovém archivu na svobodný-vysílač.cz, ale můžete se vypravit i na náš YouTubeový kanál youtube.com/c/svobodný-vysílač-archiv a tady můžete najít tento pořad, který samozřejmě můžete i následně sdílet na sociální sítě. Tyto informace jsou velmi důležité pro to, aby více a více lidí znalo myšlenky a vysvětlení KSČM v plném rozsahu, bez jakéhosi zkreslení a skákání do řeči. Takže my budeme rádi, když naše pořady budete tady sdílet a budeme samozřejmě rádi, když zůstanete s námi a budete nás poslouchat dále. Zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači, přeju příjemný, ničím nerušený poslech dalších pořadů a těším se s vámi příště opět naslyšenou. Hezký večer.